úterý 23. října se na zdravotnické škole a vyšší odborné škole zdravotnické konal takzvaný Den české státnosti. My jsme si v tento den vytvořili den, kterému říkáme Den české státnosti ve zdravotnické škole. Byť jsme zdravotnická škola, nemůžeme opominout stoleté výročí vzniku naší republiky. V níž zní úžasná, krásná česká řeč. V níž můžeme projevovat vlastenectví, v níž můžeme nalézat sami sebe a svůj domov. Jsem nesmírně potěšen, že navštívili naši akci vedoucí odboru školství paní inženýrka Lea Enenkelová a pan doktor Josef Welfl, ředitel muzea, spisovatel, významný občan příbramský, který měl také hlavní referát k vzniku československé státnosti, kdy Česká republika je pokračování této státnosti. Reakce našich studentů byla velmi pozitivní. Ta akce ještě probíhá, nyní budou probíhat žákovské prezentace, to, co oni sami vybádali, když se díváme zpět do naší historie. Protože kontinuita života národa, života státu je daná v tom, že máme paměť, že neseme to cenné, že si uvědomujeme, jak hrozné věci mohou vzniknout z lhostejnosti, z netečnosti. Jsme stále na křižovatkách, kdy volíme a najdeme-li to správné, v němž uprostřed je hluboký lidský cit, jemu říkáme láska, schopnost pomáhat, poradit, pomoci, pak je naše budoucnost velice, velice nadějná. A my k této naději se chceme obrátit a chceme ji pěstovat. Chceme, aby ji nesli naše další generace, chceme, aby s hrdostí vzhlíželi k naší červeno-modro-bílé vlajce, k trikoloře a chceme, aby každodenně věděli, kde mají domov, aby ta naše hymna, v níž začíná incipit tázací, kde domov můj a končí země česká domov můj, aby bylo neseno s hrdostí v tom masarykovském pojetí, milovat svůj národ neznamená jiné národy nenávidět. Být sám sebou, být hrdý, být sebevědomý, být dobrým člověkem. To je cíl, ke kterému směřujeme. Tak je určitě důležité, aby si i naše mladá generace připomněla takhle významnou událost a určitě nezapomenutelné zážitky a zajímavosti z této doby. Já mám připravenou prezentaci na vznik Československa, čili první československý odboj, kde budu hovořit o událostech, které předcházely právě vzniku Československa a o významných osobnostech této doby. Z jakých materiálů jste čerpala? Z odborných knih samozřejmě, byla jsem i v příbramském archivu a samozřejmě jak jinak než z internetu i. Ale to opravdu velmi málo. Tak přednáška mi přinesla spoustu nových informací, dozvěděla jsem se spoustu nových informací z hlediska historie, spousta nových poznatků a poznala jsem pana ředitele Hornického muzea, pana Welfla, což mě velmi obohatilo. Jsem vám připravenou prezentaci především na vzpomínky na Tomáše Garrigua Masaryka, jakožto na prvního československého prezidenta a budu tedy zmiňovat vzpomínky z hlediska jeho syna Jana Masaryka a také se spoluřečkou seznámíme publikum vlastně s historií a jak ovlivnil Československou republiku svojí působností. Nacházíme se v obchodním centru Skalka a já mám tu čest už po třetí přivítat tady pana inženýra Friše, který tady s námi dnes pokřtí knihu, tentokrát o hornictví, protože já se domnívám, že hornictví k Příbrami neodmyslitelně patří a je to super, že to je zrovna u nás, v našem obchodním centru. Tak není to poprvé, co se tady v OC Skalka setkáváme, já jsem hrozně rád, že tady přišlo tolik lidí a jsem rád, že to pana inženýra Friše baví tady s náma a doufám, že to není poslední kniha, kterou tady společně pokřtíme. O čem ta kniha je, to už říká sám název hornictví, hornická Příbram v proměnách času. Je to věnováno všemu hornictví tady na Příbramsku, jednak tomu stříbrorudnému, to je převážně na Březových horách, a jednak tomu uranovému, které bylo tady v okolí Příbramy. Jak dlouho jste na ní pracoval? Ta práce trvala v podstatě jeden rok. Byla to, abych tak řekl, nejhorší práce z těch všech třech knížek, které mi doposud tady vyšly na to téma Příbram, protože ty fotografie, jak si se tehdy pořizovat nemohly, těch šaket, to všechno bylo zakázané, takže většina těch fotografií byla pořízena proti tomu zákazu tajně,
a jenom některé byly od těch legálních reportérů tehdy. A také bylo náročné to ježdění, objevování těch šachet, protože mnohé už neexistují, není po nich nic, jenom harda kamení nebo nějaká betonová deska, je to schováno v lesech a bylo potřeba to najít. A třetí problém byly ty informace o tom, ať se zdá, že hornická Příbram žije tím hornictvím, když potom jsem chtěl udělat jaksi plošný záběr v tom hornictví, tak mnoho těch informací tam mi chybělo. Ještě vůbec něco, co o Příbrami nevíte? No, je toho dost, no, říká se, čím víc člověk ví, tím to ví méně, ale nedělejte si iluze, že všechno, co v těch knížkách je, že to všechno znám z paměti. Samozřejmě, že mnohé znám, ale něco také si nepamatuju doslova, jak to je. Bude ještě nějaká další knížka, teda čtvrtá v pořadí? No, něco bych jaksi chtěl ještě dělat, protože se nerad nudím, ale to je otázka předčasná, zejména hlavně záleží na nakladateli, jestli bude ochoten na tom neprodělávat se mnou. Již opět zvěže zaznívá zvonečku tichom kelkání, uchop se každý kladiva a měj se k dolování. Pane starosto, stojíme v Petrovicích na náměstí a za vámi je pomník padlých hrdinů první světové války a prozradíme, vy něco připravujete k tomu? Tak my jsme užili jednak toho, že z té výročí o vzniku Československa, ale i dobré době, kdy můžeme bez jakýchkoliv politických podtextů a ideologických nějakých znásilňování skutečně napsat to, co prožívali naši občané nejen teda na bojištích, ale i v zázemí. Od roku 2011 sbíráme dokumenty nejen z kronik archivu, ale i od lidí. Máme autentické záznamy přímých účastníků, kteří vlastně to namluvili na ještě tenkrát magnetofonové pásky, tak to jsme získali, vyčistili a přepsali. A vydáme knihu, která bude pojednávat právě o našich občanech v té nejtěžší době novodobí historie, což ta první válka bezesporu byla. Podařilo se nám sehnat tolik dokumentů, že ta publikace bude mít zhruba 170 stran, ale nebude to prostě nudný, je to velice čtivý a velice zajímavý a věřím, že spoustu občanů zjistí věci, které ani netušili o svých předcích nebo dokonce s kým jsou příbuzný, protože to rozkrývá spoustu těch vazeb, které v té době v počátku minulého století tady na Petrovicku byly. My jsme dokonce i s paní místostarostkou autorem knihy navštívili jeden ze známých hrobů v italské citadele, kde jsme uctili památku konkrétního občana z Petrovicka. A byli jsme i na bojištích první války, kde se naši vojáci ještě v barvách CK, nikoli legionáři, ale ti, kteří vlastně zůstali věrni té armádě, ze kterou narukovali. To znamená, na té sudské frontě jsme viděli bojiště a i ty dokumenty, které jsme tam získali, jsou velice smutný, dramatický a musím říct, že těm lidem, těm padlým vojnům tohle všechno dlužíme a ten dluh tímto částečně splatíme. Takže 28. října budeme slavnostně křtít knihu o občanech na bojištích, ale i v zázemí za první světové války. Výstavu s názvem Jubilanti pořádá Galerie Františka Drtikola v Příbrami pro všechny zájemce od pátku 19. října roku 2018. Vernisáž této výstavy se konala ve čtvrtek 18. října a uvedla ji Hana Ručňáková, ředitelka Galerie Františka Drtikola v našem městě. Všichni autoři na této výstavě jsou z okolí Příbrami a jsou jimi Jaroslav Černý, Ivana Hejduková, Jaroslav Másler, Stanislav Sloup, Václav Zuza a Ivana Jirková. Tato zajímavá výstava bude k vidění v Galerii Františka Drtikola až do 21. listopadu tohoto roku a najdete ji v prvním patře galerie. Galerie Františka Drtikola Příbram uspořádala ve čtvrtek 18. října vernisáž výstavy autora Jindřicha Štrejta s názvem Kde domov můj. Výstavu uvedla Hana Ročňáková, ředitelka galerie. Výstava fotografií tohoto autora je velmi zajímavá a zavede diváka mezi lidi bez domova.
Tato výstava fotografa Jindřicha Štrejta je v galerii Františka Drtikola v zámečku Ernestinum k vidění od 19. října až do 27. listopadu roku 2018, kdy otevřeno je kromě pondělí denně od 9 do 17 hodin. Pátek 12. října 2018 sehráli hráči futsalu Legie Příbram svůj třetí zápas. Tentokrát se postavili hostům z Jablonce. Zápas se odehrál v Sedlčanské hale, jelikož Příbrami žádná z tělocvičen a hal nevyhovuje tomuto sportu. Utkání začalo velice svižně a šance byly na obou stranách. První se prosadili hráči Legie, když ve čtvrté minutě vstřelili hostům gól. Jablonec odpověděl v 11. minutě, kdy vyrovnal na stav 1-1. Tímto výsledkem skončili první poločas. V druhém poločase opět lépe začali hráči Legie a v 9. minutě zvýšili na 2-1. Netrvalo to však ani minutu a Jablonec vyrovnal na 2-2. Závěr zápasu byl ve znamení velkého tlaku Legie. Přesto se jí nepodařilo gólově prosadit, za to soupeři ano. A ve 12. minutě se ujali vedení 2-3. S tímto výsledkem pak skončil celý zápas. A jak nám utkání okomentovali někteří hráči? No, byl to vlastně třetí zápas ve druhé lize náš. Každopádně to byl první domácí zápas. Myslím, že jsme ho odehráli velmi kvalitně, protože soupeř byl kvalitní. Minulou sezónu hrál na špici tabulky, takže si myslím, že jsme mu byli důstojným soupeřem. Je škoda, že jsme neudrželi tu remízu, protože si myslím, že jsme si ji zasloužili. Každopádně musím kluky pochválit, protože bojovali všichni do jednoho. Oproti těm prvním dvěma zápasům, který jsme hráli venku, tak to byl dneska rapidně jiný, lepší výkon. A jestli budeme takhle pokračovat, tak nemám strach o naši budoucnost v druhé lize. Dneska jste tady hráli v Sedlčanech z Legií, tak jak bys si zhodnotil ten zápas? Zhodnotil bych ho tak, že jsme rádi za 3 body, protože to bylo těžké utkání. Řekl bych, že jsme vstoupili hodně dobře do zápasu, měli jsme hned první střídání, si myslím, že jsme 2-3 góly mohli klidně střelit, ale paradoxně jsme hned inkasovali na 1-0, takže se nám hrálo samozřejmě hned hůř, protože se nám tam hůř dostávalo, protože bych řekl, že byli docela zavřený vzadu, hráli to dobře dozadu, starší zkušený hráči. Pak jsme teda naštěstí vyrovnali, pak jsme si myslím měli převahu první poločas, myslím si, že jsme mohli odcházet do šaten klidně za stavu 5-6-1. Neproměnili jsme a z kraje druhého poločasu nebo uprostřed druhého poločasu, nevím přesně jaký čas, jsme zase inkasovali zbytečně v nějaký nepohlídaný centr na zadní tyči. Naštěstí pak jsme začali víc bojovat, bych možná řekl, a spadly nám tam takový 2 góly, které si myslím, že taky byly trošku se štěstím, takže důležitý 3 body, ale vydřený dneska. Přece jenom druhá liga, to je vyšší level. Sice je třetí zápas, ale co na to říkáte vlastně, váš vstup do té ligy? No tak vstup, jak už jsem řekl, nebyl úplně ideální, protože první 2 venkovní zápasy jsme prohráli. Nicméně, jelikož tady v té lize už se musí jako opravdu hodně trénovat a je potřeba nacvičit nějaký situace a tak dále. A to se nám moc nedaří, protože kluci jsou roztrkaný po celém středočeském kraji, takže tohle se nám moc nedaří. Myslím si, že kdybychom víc trénovali, byli víc pospolu, takže by ty výkony byly ještě kvalitnější. No a pojďme to zakončit. Kdo vás teď čeká? Nebo co vás teď čeká? Příští týden jedeme do Prahy, tam se hrajeme s nějakým pražským týmem, přesně si nepamatuju, jak se jmenuje, utkání. Každopádně ten tým minulou sezónu, myslím, že před minulou sezónu s náma hrál ještě divizi, minulou sezónu hrál ve spodních částech tabulky, tak si myslím, že by to pro nás bylo hratelný. Jak je to ještě náročný, ta druhá liga pro vás, třeba doprava, protože to se jezdí po celém Česku? No, tak je to podstatně náročnější, i když na ty dálky jsme byli zvyklí. Už loni jsme jezdili do Chomutova, do Liberce, do Ústí. Nicméně je to náročnější finančně i s ohledem na to, že musíme hrát v Sedlčanech, protože v Příbrami není odpovídající hala na tuto soutěž. V dalším domácím zápase se utkali příbramští volejbalisté se Zlínem. V prvních 2 setech se Zlínským dařilo. Jak na servisu, tak při koncovce, což zapříčinilo velké problémy příbramských kocourů a následné chyby v útoku. Díky tomu si hosté vždy rychle vypracovali 4- až 5-bodový náskok, který už domácí nedokázali smazat. Po 2 vítězných setech byl Zlín krůček od překvapivého vítězství.
Jenže ve třetím a čtvrtém dějství Příbram zpřesnila hru a rázem se role obrátily. Kocouři drtili svého soupeře a výsledkem bylo rychlé srovnání na 2-2. V rozhodujícím pátém setu nechtěli oba týmy udělat chybu. Příbramští však ukázali více zkušeností, vypracovali si 5-bodový náskok, který udrželi až do konce. A zdánlivě ztracený zápas zvládli. Po velice dramatické bitvě nakonec vyhráli domácí 3-2. A co nám o tom řekli někteří hráči a trenér? Tak jako každý ligový utkání tenhle rok bylo to těžký, prohrávali jsme 2-0. Já bych řekl, že jsme trošku zaspali začátek, ale Zlín, zas musím pochválit, hráli dobře, vycházeli jim podání, dobře bránili a nás to trošku jakoby zaskočilo, že hrajou skoro bez chyb. Já si hrozně cením toho, že jsme byli schopni to otočit z 0-2 na 3-2. Po těch dvou setech asi bylo potřeba trošku změnit ty postavení a asi zvednout na ně trošku hlas, aby ten adrenalin se z nich trochu vyplavil a dali do toho všechno, ale říkám, já bych chtěl poprosit diváky, aby nám dali trochu času, to družstvo je nový, takže snažíme se hrát nejlíp, je tam ještě spousta chyb, ale pracujeme na tom, aby to bylo lepší, ale jsem rád za to dnešní vítězství. To jsem se chtěl právě zeptat, co takhle trenér řekne, když se prohrává 0-2 a najednou se to takhle otočí? No to byste potom museli v té kameře a v té televizi jenom asi pípat, protože by tam byly asi nějaký sprostý slova, ale bylo potřeba trošku zvednout hlas a ty kluci nejsou z cukru, takže je potřeba jim trošku i prostě vynadat párkrát. No. No a pojďme to zakončit, kdo vás čeká teď? Teď hned ve čtvrtek jedeme na dlouhý výlet do Ostravy, předehráváme sobotní utkání, takže ve čtvrtek hned jedeme do Ostravy na další český zápas. Tak nakonec po dramatické bitvě přece jenom se to povedlo tady v Příbrami se Zlínem, tak jak to hodnotíš ten zápas? No, první dva sety jsme začali nervózně, hůř nepřímo, hůř v obraně. Po dvou setech jsme to změnili jsme, do koho budeme podávat, změnili jsme, jak budeme blokovat, blokovali jsme lineu potom. No a dali jsme pár dobrých servisů, trošku jsme se od toho odpíchli, no a pak už víceméně jsme toho soupeře válcovali, no. Mrzí nás ty první dva sety, ale myslím si, že se ukázala dobrá síla týmu, že dokážeme z těch 0-2 to na 3-2 udělat a já chci hrozně klukům poděkovat, že jsme to nevzdali za tohle nepříznivýho stavu a že jsme potom našli sílu, jak to otočit. A to jsem se chtěl právě zeptat, co vám řekl trenér, když jste prohrávali 0-2, pak jste to najednou úplně, jako kdybyste se proměnili. No, líp jsme začali, dodržovali jsme to, co jsme si řekli na Zlín, co jsme nedělali, ty první dva sety. Líp jsme začali přihrávat, konkrétně já. A líp jsme blokovali potom, no, a od té doby si myslím, že jsme si udrželi dobrý náskok a v klidu jsme došli až do konce, no. No a na závěr pojďme po diváky pozvat na další domácí utkání. Tak já bych chtěl, aby přišli minimálně ve stejném a vyšším počtu 27. října, kdy hrajeme proti ČZU a doufám, že nám pomůžou získat 3 body. Tak jak jste slyšeli, nezapomeňte 27. října přijít podpořit příbramské kocoury sem do sportovní haly v Příbrami. Pro TV Funka Martin Poulíček. S kamerou jsme navštívili softballový zápas příbramské Amasomy a pražské Juders. Co by se nám řekl o Amasoně? Dobrý den, no, tak jako jsme tým kluků, který prostě se snaží hrát softball už 20, 25 let, furt stejní lidi. Máme teď nějaký mladý kluky, hráli jsme extraligu, hráli jsme 7-9 let druhou ligu. Snažíme se teď hrát pražský přebor, kde jsme postupili vejš a chtěli bychom se zase dostat ještě vejš a vejš, jestli to půjde. Pojďme tady divákům trošku přiblížit, co to vůbec softball je? Softball je vlastně baseball, který se udělal jako dohal a pro ženský, udělal se větší míček a aby to mohly hrát i děti, i ženy, takže je to vlastně baseball takový zmenšený pro všechny kategorie lidí prostě. Soupeři! Hej! Jak to repre odkoukala od nás, jo? Já hrál všim, se nebojím o soupal.
Pro Amasomu to byl poslední zápas v sezóně, který prohráli. Po zápase jsme položili některým hráčům otázky. Jak byste zhodnotil dnešní zápas? Dnešní zápas by jsem zhodnotil velmi kladně, protože Příbram je složitý soupeř. Jeli jsme sem s tím, že se budeme prát. Takže nad očekávání dobře a dva nahoře jsme spokojení. Jsou pro nás důležitý body, jsme ve spodní části tabulky, takže jsme za tyhle body moc rádi. Co vás čeká v nejbližší době? Ještě nemáme konec, ještě nás čeká v příštím týdnu, vlastně během 14 dnů, tři zápasy dohrát, protože byly hodně odkládaný zápasy. Takže ještě si zahrajeme a pak už jenom podzim a fyzička a těšení se na příští sezonu. Dneska jsme hráli s Juders z Bohnic, který mají neuvěřitelnou základnu, mají dětský týmy, hraje se tam reprezentace, jsou druhý nebo třetí v tabulce letos a už jsme prohráli teda oba zápasy, ale krásný softball, takže pro nás všechno správně. Jak je to vůbec s vaší základnou? No, základna, hrálo tady dřív 100 lidí, je nás tady teď asi 35 dohromady, takže potřebujeme děti, ženský, chlapy, byli bychom rádi, kdyby chodili za náma hrát nebo se aspoň koukat a potom to zkusit a do budoucna hrát s náma. Jako. Dneska vám skončila sezóna, tak kdy začínáte a kde by se zájemci když tak mohli přihlásit? Tak my teď budeme hrát na 7. zedece v hale, máme tréninky a určitě na www.amasoma.cz se můžu přihlásit kdokoliv by chtěl si zahrát s náma i v zimě a jinak začínáme v dubnu zase sezónu a budeme hrát i venku a budeme se těšit na každého, kdo přijde k nám. Pokud vás tento sport zaujal, určitě navštivte jejich webové stránky, kde se dozvíte více informací. Pro TV Fonka Veronika Bonková. Dobrý den, zveme vás na halloweenskou party, která proběhne 3. listopadu 2018 v pivovaru Podlesí od 20.00. Lístky si zakoupíte od 15. října 2018 zde v pivovaru Podlesí. Kapacita je omezená a zájem obrovský, proto si své lístky obstarejte včas. K tanci nás doprovodí DJ Tomáš a kapela Suché mozky. Celým večerem bude provázet moderátor Marcel Forejt, čeká na vás bohatá tombola a spoustu soutěží. Hlavní cenou tento rok bude výlet do oblak, tedy let větroněm. Proto neváhejte a určitě se dostavte. Tak tedy 3. listopadu 2018 od 20.00 zde v pivovaru v Podlesí. Oslavte s námi 100 let vzniku Československé republiky, a to ve středu 24. října. Je to neopakovatelná příležitost, kterou máme čest zažít jako jediní v tomto století. Sraz účastníků je v 9 hodin a 30 minut před Městským úřadem Příbram. Po celý den poté následuje bohatý program. Kvalitní pralinky a čokoládu vám v Pražské ulici v Příbrami nabízí prodejna pralinek již 10 let. Nedávno se tento obchod přestěhoval do nově adaptovaných prostor v centru Pražské ulice, ve kterých všem v příjemné atmosféře může vedle výtečných pralinek nabídnout i posezení s dobrou kávou. Veškerý prodávaný sortiment je odebírán výhradně od ověřené firmy s dlouholetou tradicí Koruna Pralines, vyrábějící pralinky z nejkvalitnější belgické čokolády. Otevřeno je zde od pondělí do pátku od 8 do 17 hodin a 30 minut, v sobotu od 9 do 12 hodin. Prodejna pralinek v Pražské ulici se těší na vaši návštěvu. Special I am, new and sweet, that's all that you need. What are
Když si každý člen rodiny může užít spoustu radosti a zábavy se superrychlým internetem od UPC, doslova v každém koutě domácnosti, tak tomu se říká gól! Pardon, tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment. Naše klientky jsme připravili spoustu akcí. Určitě u nás budou velmi spokojení, najdou spoustu přístrojů a metod, které jsou na postavu. Je to jako kryolipolýza, kryoelektroforéza, ultrazvuková kavitační liposukce, lymfoven. Všechno je to na obnovu lymfatického systému, kde se zaměřujeme na svaly, na posílení svalové hmoty a na hubnutí. Jinak klientky u nás nic neriskují, riskují pouze kila a centimetry. Pak jsme připravili akci na přístroj Beeline, kde je to hubnutí řízený počítačem a tady budou mít první návštěvu zdarma a plus ukázku hodiny, jak to vypadá a jak ten přístroj funguje. Uděláme jim celkovou analýzu a oni uvidí, jak na tom jsou. Klientky nás najdou v Pražské ulici, je to vchod do pasáže Jana v prvním patře a objednávat prosím pouze telefonicky na 721 912 655. Jinak veškeré naše služby najdou na webových stránkách www.prolinebody.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Když si celá rodina může užít super rychlý internet od UPC po celé domácnosti, tak tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment.